Nazdar nerdi, jsou tady další komiksový bubliny, já jsem Lenny a právě teďka jsem dočetl zprávu pro Adolfa, tenhle ten obří 650 stránkový manga špalek, držím to takhle, protože tady je Hack and Cross a já opět nechci, aby mi YouTube kvůli těm jako křížkům zablokoval video, takže tou knížkou tady výjimečně nebudu teďka tak jako mávat. Na začátek se sluší říct, že je hrozně super, že nám tady jako krváci vydali Tezuku, že se k němu vůbec dostali, jo, protože konečně tady vychází jako legendární autor, který je přezdívaný jako bůh mangy, král mangy, je to člověk, který po druhé světové válce jako manze vdechl novej dech, začal pracovat hodně s takovou jako dynamičtější kresbou, začal tam zpracovávat vážnější témata a je to člověk, který je prostě obrovská legenda. A zpráva pro Adolfa je tak komiks, který bych doporučil nejen jako zarytým otaku, ale myslím, že by si ho měli jako přečíst i lidi, kteří třeba mangu normálně nečtou, podobně jako Junjiho Ita. Její se nám odehrává krátce před vypuknutím druhé světové války a v jejím průběhu, takže na tom můžeme krásně vidět, jak se japonská společnost postupně jako radikalizuje a jak se mění společenský život, ale teďka předbíhám. Je to spíš hlavně takový jako detektivní válečný drámo, kdy hlavním hrdinou je sportovní reportér Sohei Toge, který je zrovna v Německu a píše články o olympiádě. Má se tu setkat se svým bráchou, který je tady zahraniční student a co čert nechtěl, když jako přijíždí k němu do bytu, tak nachází bráchu mrtvýho a nikdo se k tomu moc jako nechce hlásit, policie to úplně nechce vyšetřovat a něco tady prostě strašně smrdí. A Sohei zjišťuje, že jako se je tady nějaký jako velký spiknutí a že ve hře jsou dokumenty, které by mohly jako výrazně otřást celou strukturou NSDAP. A jelikož jako je nácci nemůžou furt najít, tak se na toho reportéra zaměří a celou tu mangu se tak jako pomalu nahánějí a hledají tady ty papíry. Potom tu máme příběh tří Adolfů, samozřejmě toho hlavního Adolfa s knírkem a potom dvou kluků, jednoho syna německého diplomata a syna místního pekaře, což je Žid. Těhle dva se stanou navzdory všem zákazům od rodičů nejlepšími kamarády, v dětství drží hodně spolu, ale jakmile jako začíná Hitler víc a víc vystrkovat růžky a větší roli tam hraje právě ta ideologie, tak se mezi nimi začíná tvořit odstup a patrně to v druhé půlce toho komiksu jako nějak ošklivě vygraduje. Jsem vlastně neřekl, zpráva pro Adolfa to zakryl, tak tohle je jenom první díl, i když to má 650 stránek, druhý, kde to bude dokončený, vyjde ještě letos, takže se nemusíte bát, že byste na to dlouho čekali. Většinu té knížky tvoří ta detektivní zápletka, která je rozhodně fajn. První půlku zhruba toho komiksu to Tezuka jako velmi umě střídá, jo, že kdy chvilku se tam pátrá, chvilku se řeší Adolfové. V druhé půlce už je tam právě hodně toho detektivování a přišlo mi, že se to začíná točit docela v kruhu. Jo. To je jako moje největší asi výtka na ten příběh, že jak je to strašně dlouhý, tak se to vleče a pořád do kolečka se tam točí scénář, kdy ten náš reportér někam odjede, jdou po něm jako záporáci, takže se tam chvilku nahání, pak ho záporáci mlátí, řeší se furt, kdo má ty dokumenty, on je nějak převeze, uteče zase někam jinam, potká tam nějaký spojence, zase se tam objeví ten jako zlej nácek a tak to jde pořád dokola a když už to vidíte po třetí, po čtvrté, tak vás to začne poměrně jako otravovat. Oproti tomu ta zápletka s těma Adolfama mi přišla mnohem zajímavější, že tam koukáte na jako nacismus a tady na Hitlera dětskýma očima, což je vždycky jako strašně zajímavý. Tady by mě vůbec nevadilo, kdyby některým těm pasážím věnoval Tezuka mnohem víc prostoru. Třeba jak ten syn německého diplomata začíná postupně jako propadat, řekněme, nacismu, nebo vidět něco na té ideologii, tak to je tady na můj vkus odmázlý až jako příliš rychle a klidně to mohl víc natáhnout, jako to třeba bylo dělané ve Spalovačovi mrtvol, že jo, tam je celá knížka o tom, jak se z počestného pána stane jako fanatik, tak čekal jsem, že to podobně bude dělané i tady, když jako Tezuka nikam nespěchá, má na to skoro 15 stránek, ale jako by tohle téma úplně nechtěl řešit a jako by se mu to nehodilo do krámu. Jinak se to ale četlo velmi dobře, ty postavy jsou fajn a i když je to takhle tlustý, tak to čtení fakt jako odsýpá, nikde tam nejsou úplně hluchý pasáže a jak má Tezuka takovej ten jako
filmový styl, jakým dělá ty komiksy, tak fakt jako čtete a najednou zjistíte, že máte za sebou 300 stránek a ani vám to tak nepřišlo. Jo, to je na tom paráda. Tezuka s tím komiksem fakt jako umí pracovat, ta jeho kresba mě si okamžitě získala, ona je jakože inspirovaná hodně Waltem Disneym a Karlem Barksem. Já samozřejmě Disneyho a Barkse miluju, takže ta kresba se mě okamžitě získala a líbí se mi, jak s tím pracuje. Ono to může na první pohled ty postavy působit tím dojmem, že jsou jakoby ze starého animáku. Každá má vlastně nějaký takový vizuální atribut, který ji odlišuje od ostatních. Jo, ten hrdina Sohei, ten je prostě svalovec s takovým jako přátelským obličejem. Toho jako na žádném panelu nepřehlídnete, protože vždycky je to taková jako na největší vazba. Záporáci vždycky jsou takový jako špičatý nosy s brejličkama. Hnedka koukne a už z něho cítíte to zlo. Ženský jsou takový jako cudný, stydlivý, případně se v obličeji jako odráží nějaká ta jejich vlastnost. Jo, hezky poznáte to, když je tam nějaká vyloženě jenom taková ta cudná domácí puťka a když je tam prostě drsnější majitelka baru. Všechno tohle dokáže prostě Tezuka vyjádřit v té kresbě a ta postava jako tímhle stylem vystupuje v celý té manze. Jak tady stvárňuje Hitlera, to vám nebudu prozrazovat, to už si přečtěte sami. Na Tezukovi se mi líbí, že nevyužívá takový ty příliš expresivní manga prvky, které jsou hodně jako přítomný dneska, znamená takový ty různý kapičky a rány do obličeje, kdy postava někam odletí, on se drží hodně spíš jako realističnosti, jenom velmi vzácně ta postava prostě začne přehánět, podobně jako v groteskách, začne sebou prostě všelijak cukat, nebo rychle utíkat, nebo se jí prostě protáhne krk, aby vyjadřila nějakou emoci, ale to se v tom komiksu děje jenom na pár místech a vždycky je to fakt jako v zásadních důležitých bodech, on to tímhletím podtrhuje, ale jinak to jsou jako klasický konverzačky a postavy vypadají tak, jak jako vypadají, což je i důvod, proč si myslím, že ta zpráva pro Adolfa je fajn pro komiksáky, kteří třeba normálně tu mangu nemusí. No, takže je to bravurně nakreslený, je ten příběh jako bravurně rozpanelovaný, má prostě skvělou kompozici, skvěle se čte a i když ta kresba vypadá tak jako roztomile a ze začátku se to tváří relativně nevinně, tak pak se tam ke konci už začínají dít poměrně ošklivý věci, jde tam hezky právě vidět to, jak se mění ta japonská společnost a jsem hrozně zvědavý, co přinese dvojka. Protože ten děj postupně graduje a jsem zvědavý, jakým směrem se to bude dál vyvíjet a co všechno z toho ten Tezuka jako vyžidíme. Tak to byla zpráva pro Adolfa, opět další komiks, který vám musím doporučit. Jo, poslední dobou tady furt jenom doporučuju komiksy, protože jak už se do Bublin přísněji vybírám, tak asi vím, po čem sáhnout. A pokud prostě chcete poznat jinou mangu, pokud chcete poznat Osamu Tezuku a přečíst si jako druhoválečný příběh spíš z pohledu jako Japonců, tak směle do toho. Byť jako té války na těch 650 stránkách, jako je jí tam dost, ale většinu si pořád pro sebe krade spíš ta honba za těma dokumentama. Jo, jako nečekejte úplně, že to jsou Maus a takhle, jo. To by bylo z dnešních komiksových bublin všechno, dejte vědět, jak se zpráva pro Adolfa líbila vám a komiksu zdar.